Blíží se 19. hodina a to je čas pro televizní deník. Sněhová kalamita nám stále trvá. Uklizeny jsou však pouze vozovky první třídy. Na ostatní totiž silničářům nestačí prostředky. Koaliční trojka dnes definitivně rozhodla o nástupci Jana Kalvody. Ve funkci ministra spravedlnosti bude Vlasta Parkanová. Zaměstnanci kladenské ocelárny vyzvali Vladimíra Stehlíka, aby okamžitě opustil Poldovku. Ovšem další podrobnosti vám opravdu prozradíme až v 19 hodin v televizním deníku televize Prima. Tak to byla Martina Kociánová z nové zpravodajské místnosti. Já doufám, že jste s námi těch 30 minut ve zdraví zažili a prožili a budu se těšit zítra v 17 hodin a 30 minut u pořadu Dobrý večer, na viděnou.